Vysočina. Na teplické půdě vítám extraplického hráče a extraplického světa trenéra nyní v barvách FC Vysočina Ivana Kopeckého a žádám o zhodnocení dnešního utkání. Prosím, jak to viděl? Dobrý den. Tak samozřejmě nemůžeme být spokojený s výsledkem ani s předvedenou hrou. I když do toho utkání jsme stoupili, že jsme měli velkou šanci, kde jsme... Kde jsme trefili Dvořákem tyč. Pak ta naše hra byla taková pomalá. Přechod z obrany do útoku nám hrozně dlouho trval, chyběl nám lepší náběhy. V obrané fázi jsme dávali soupeři hodně prostoru a výsledkem byla branka, kterou na rozdíl od nás soupeř proměnil hlavičkou. Druhý poločas jsme si řekli, že musíme změnit takový to chtění, přístup, větší pohyb a agresivitu a důraz. Bohužel v 10. minutě po nastřelené ruce se kopala penalta a vypadalo to s náma bledě. Pak jsme vlastně do druhým poločase jsme vyměnili i Kaunexe nevýraznýho. Šel tam Jirka Klíma, který naši hru zvednul a vlastně výsledkem bylo to, že snížil na 2-1. V tu chvíli to, myslím si, že nám to pomohlo, že to bylo vidět. Ale musím říct, že i soupeř měl asi čtyři šanci, kde měl rychlej přechod a vlastně nás mohl potrestat, ale v 70. minutě za stavu 2-1 měl Kuba Fulnek pro nás velkou šanci, neproměnil a soupeř nás pak potrestal a vlastně v 90. minutě rozhodl to v utkání. Děkuji za úvodní slova. Vážení, máte prostor k dotazu. Kdo začne? Teď bude repre přestávka, na kontě máte jeden bod. Neobáváte se trochu, že vedení by mohlo řešit vaši pozici? Tak asi těžko k tomu můžu já něco říct, to musí někdo jiný zodpovědět. Já normálně v úterý máme zítra volno a v úterý nastupuju a budeme se snažit samozřejmě si vyhodnotit to utkání a pracovat dál. Já děkuji za pozornost a předám prostor domácí. Tak jo, díky, naschranou.